Dobrý den, dnešní záběry v matematice jsou vedeny tak, aby šly s vámi přímo do učení, jdeme do knížky, vyberu vždycky některé cvičení, udělám ho za pomoci přednatočených záběrů před vámi a vy se tímto způsobem můžete učit se mnou nebo inspirovat se mnou, anebo si to můžete prostě kontrolovat. Přeju nám všem dobrý den a pojďte se podívat, co to bude a na kterých stránkách učebnice to je. Stránka 57, naše modrá učebnice, taky to bude stránka 61. A tam zůstaneme. Pojďme na to. Takže jdeme do první stránky. Zaměříme se třeba na tu šestou stovku. Vidíme zelený trojúhelníček, modrý, červený, žlutý. Odpočítáme si. A takhle už je vidíte, jak si je uděláte do sešitu. A napište k tomu, které číslo pod tím trojúhelníčkem je. Pojďme si zopakovat hodiny. 6 hodin 5 minut. 18.05. Půl jedenácté. 10.30 nebo taky 22.30. Za 5 minut půl osmé. 11 hodin 10 minut nebo taky 23.10. Půl čtvrté a 5 minut, 15.35. A tam bylo, myslím, 9 hodin 5 minut. Tak. Pojďme se podívat, tuška nám za chvíli ukáže, který z těch příkladů si vybereme. 6 stovek, 0 desítek, 4 jednotky je číslo 604. Teď ho uvidíme rozepsané. 6 krát 100 plus 0 krát 10 plus 4 krát 1. Jiný druh zápisu. Tak to ještě uvidíme na jiném čísle. Teď nám opět tuška něco přikáže. Tak, 835, 845, počítáme po desítkách. 855, 865, 875, 885, 895, 905, teď pozor, 915, 925, 935, 945. Tam pozor na ten přesun z 895 do vyšší stovky, proto tohleto cvičíme, tyhle ty přechody, a máte tam těch cvičení hodně. Ceňte je, vypadají jednoduše. A potom tady vidíte, jak bychom došli do čísla 1005. Dejte na něj pozor. Jednička 005 tvoří číslo 1005. 784, jdeme po desítkách dolů. 774, 764, 754, 744. A jdeme dolů. 734, 724, 714, 704. A teď pozor na přesun. Pozor. 694, 684, 674, 664, 654, 644, 634, 624, 614. 604 a zase pozor na přesun dolů. 594, 584. Udělali jsme toho ještě víc, než chtěla učebnice. Pojďme se podívat na další. Tady budeme čísla jenom číst. 259, 106, 420, 402, 865, 989, 608, 790,
1310, 500. To jsou výherní čísla dnešní loterie. Tak. Tuška nám ukáže nějaké číslo. Úloha 14. 913. Tak tady bude ty dva druhy zápisu. Podíváme se do sešitu, jak si to napíšete. 913 rovná se 900 plus 10 plus 3. Nebo jiný druh zápisu. Je to 9 krát 100 plus 1 krát 10 plus 3 krát 1. Počítáme po jedné. A nejdřív myslím po desítkách. Tak, po desítkách. 260, 270, 280, 290, 300, 310, 320, 330. Tak, tuška nám zase ukáže něco. Počkáme si, co? Tak, počítáme po jedné. 486, 487, 488, 489, 490, 491, 492, 493, 494, 495, 496, 497, 498, 499, 500, 501, 502, 503, 504, 505, 506, 507, 508, 509, 510, 511. 512. Vždycky nevím, jak dlouho jsem si tam nechal mezeru v záběru. Tak, pojďme se podívat na ukazování čísel na číselné ose. Vidíme tam 90, vyznačenou od autorů, a jedeme spolu, pojďte. Další 130, 190, 250, 370, 490, 540, já budu muset trošku odjet svojí obrazovkou, tak 600, 680, 730, 810, 870, 920, 970. Tady pozor na pětky, 55, 115, 175, 225, 285, 345, 380, 435 a poslední, už jsem, přiznám se, nestihl. Jsem si udělal příliš rychlý záběr, ale vy se na to můžete podívat hezky pomaličku v klidu, ale my se teď už pojďme podívat na porovnávání, kde si ukážeme zásady, podle kterých se to dělá. Ze dvou čísel na číselné ose je větší číslo znázorněno vpravo od čísla menšího. Tak to je poučka. A teď jak to vypadá. Číslo 670 má více stovek než 590, proto je větší. Číslo 675 má více stovek než číslo 591, proto je větší. Ale může se to stát i jinak, že stovky jsou stejné. Čísla 450, 460 mají stejně stovek. V tom případě rozhodnou desítky. A proto 450 je menší než 460. A taky 458 je menší než 463. Ale někdy nastane případ, že mají stejně desítek a jednotek. Teda desítek a stovek, proto rozhodnou jednotky. Tady vidíte poučku. A v tomhletom posledním případu stejný počet stovek, stejný počet desítek, čili musí rozhodnout jednotky. Tam, kde jich bylo víc, to číslo je větší. No a pojďme si to zkusit. Jo? Třetí sloupeček této strany. První cvičení. 135 je menší než 200. 670 má více stovek, je větší než číslo 400. 350 je větší než číslo 100.
520 je větší než 300. A pojedeme na cvičení 3, třetí sloupek. 910 je větší než 900. 480 je větší než 460. 580 je menší než 610. A 194 je menší než 197. Takže to bylo dnešní učení, bylo to procvičování. Prosím vás, abyste všechny ty příklady prošli a dobře je udělali. Nemusíte je fotit, nemusíte je posílat. Pošlete jenom to, co tam je v týdenním přehledu napsáno a požádáno, abyste poslali, ale tím, že jsem takhle některé příklady ukázal do detailu s vámi, tak je to výzva pro vás, abyste v téhleté kvalitě si to procvičovali. Děláte to pro sebe. Takže přeju nám všem hodně zdraví, ať se nám daří a mějte se hezky. Naschledanou.